programu. A tady už je připraven pan Pavel Janák s přednáškou, která má krásný působivý název Potopení Titaniku a ne lekce pro současnou bezpečnost informací. Pan Janák k nám přichází ze společnosti Gasnet, což je hlavní distributor zemního plynu a součást kritické infrastruktury. Odpovídá tam za řízení systému bezpečnosti informací a věnuje se také školení v oblasti kybernetické bezpečnosti. Tak já vám asi předám slovo, ještě tady budou asi proudit nějací kolegové, ale... Dobrý den všem, slyšíme se. Tak funguje mikrofon, ještě chvilku počkáme, než se kolegové usadí. Místa je dost. Najděte si každý svůj ledovec, můžete se usadit. Tak já moc krát děkuju za přivítání a za možnost, že jsem si tady na CyberConu mohl otevřít takové první historické okénko a společně se podíváme na zkázu lodi Titanic a jaké ponaučení pro dnešní svět bezpečnosti informací nám to nabízí. Tak když tak chvilku počkáme na kolegy. Tak snad bude fungovat prezentér. Zeptám se na úvod. Je tu někdo, kdo neviděl film Titanic? Jeden. Tak spoiler alert, potopí se, umřou. To je to nejdůležitější, co potřebujete vědět. Takže tak zrychleně, RMS Titanic, postaven společností White Star Line, byl největší a nejluxusnějším parníkem své doby. Vlastně to zadání nebylo ani tak postavit parník, který bude převážet cestující jako klasický, který tam se dostane z Anglie do New Yorku nejrychlejc, ale zadání bylo postavit hotel, který se bude pohybovat na moři. Proto byl tím největším a nejluxusnějším. Měl sesterské parníky Olympic a Britannic, pro nás je důležitý ten Olympic, o kterém za chvilku budu hovořit, a na své první plavbě z Anglie do New Yorku narazil do ledovce, potopil se a zahynulo 1500 lidí z celkového počtu 2200. To je asi to nejzákladnější a pojďme se podívat, co se vlastně na tom Titaniku stalo. Všichni víme tedy, že narazil do toho ledovce, ale je tam spousta věcí, která se udála ještě předtím, než vlastně ten ledovec potkali. Proč se vlastně Titaniku říká, že je nepotopitelný? Příčinu můžeme vidět v sesterském parníku Olympic, který měl kolizi s bitevní lodí Hawk. V roce 1911 se spolu srazili. Co se tam vlastně stalo? Kapitánem Titaniku byl Edward J. Smith, který později byl jmenován kapitánem Titaniku. A o něm bylo známo, že je velice soutěživý a velice rád pluje rychle. No a když byli v Solenské úžině, uviděli tam bitevní loď a začali spolu soupeřit, kdo tam dopluje nejdřív. Tím, že to je úžina, tak ke konci jaksi už neměli prostor pro manévrování a ta bitevní loď to prostě z boku napálila do toho Olympiku. Jenomže co se stalo? Bitevní loď, která byla postavena proto, aby potápěla lodi, byla zdemolována, ale Olympiku se nic nestalo. Tam na tom obrázku můžete vidět zhruba asi 5-6 metrovou díru, ale Olympik v pohodě doplul do doku. A jaký to vlastně mělo následky teda na Titanic? Jo, momentíček. Tak, první následek byl takovej, že loď, která stojí, nevydělává peníze, musí být opravená. Takže Olympic dostal přednost, dostal ty nejlepší stroje, nejlepší dok a díky tomu se dostavba Titaniku zpozdila o 3 týdny. Tím, že se zpozdila o 3 týdny, Titanic vyplouvá na svou první plavbu až v dubnu, tedy v době, kdy v severním Atlantiku se pohybuje nejvíc ledovců. A zároveň tím, že ty nejlepší stroje musely být použitý na ten Olympic, tak se společnost rozhodla, že nebudeme kupovat ty nejlepší nýty, protože nemůžeme strojově přidělat, ale budou přidělány manuálně, to znamená nastoupí tam desítky dělníků a budou do toho bušit kladivem, takže nakoupíme ten levnější typ nýtu. To je důležitá informace potom, když dojde k potopení. A další bod, vytvořilo to takovej ten PR mýtus tehdejší média, že vlastně současné lodě jsou nepotopitelné. Podívejte se na Olympic, měl kolizi s bitevní lodí, nic se mu nestalo. A Titanic, ten je ještě lepší, modernější, větší, to už prostě je nepřekonatelný, nepotopitelná loď. Sám kapitán do rozhovoru pro noviny řekl, že si nedovede představit už nic, co by dokázalo potopit loď. Jak moc se mýlil, uvidí hnedka příští rok.
To není jediná věc, která se stala na Titaniku. To nejdůležitější je, že tam byl požár. Když Titanik vyplouval, už 5 dní na něm hořelo uhlí. Titanik byl parník, to znamená, že převážel strašné množství uhlí. Máte tam uhlí, máte tam teplo, máte tam vzduch, máte tam tedy všechny faktory pro to, aby došlo k samovznícení. Za normálních okolností, když vám tam hoří na té lodi, tak se jedná pouze o, řekněme v uvozovkách, provozní problém. Prostě doplujete, nějak to uhlí spotřebujete nebo uhasíte. Když do vás narazí ledovec, máte velký problém. Následky tohohle z toho požáru jsou za prvý. Nutí vás toto uhlí spotřebovávat. Buď ho uhasíte, anebo zvyšujete svoji rychlost, čím spotřebováváte uhlí. A zároveň požár rozpálil ty ocelové pláty v té páté komoře, tam, kde hořelo. A ty pokroucené ocelové pláty potom jaksi přestávají plnit funkci vodotěsné přepážky. Zase. V případě, že se nic neděje, je to pouze provozní problém, doplujete do New Yorku, vyměníte ocelové pláty, jakmile se tam stane nějaký incident, zejména tedy náraz do ledovce, máte už velký problém. Tak, podíváme se na bezpečnostní monitoring, když oni to takhle nenazývali, co tam vlastně na Titaniku měli. První jednoznačně radiostanice. Ta vlastně byla využívaná pro komunikaci s pevninou, podle toho, jak moc daleko od té pevniny jste a případně s ostatními loděmi. Radisté ovšem nebyli zaměstnanci společnosti White Star Line, ale byli to zaměstnanci společnosti Marconi. Ty mají v popisu práce předávat veškeré důležité zprávy na můstek nebo kapitánovi. Jenomže takováhle zpráva musí být označena MSG. Pokud ta zpráva není označena MSG, tak se může stát, že zapadne mezi prostě ty klasické normální zprávy. Tak jaký tady z toho vidíme rizika? Za prvé, Titanic obsluhují pouze 2 radisté. Další riziko, pracují společně 12 až 15 hodin, to znamená, že se nezastupují. Jinými slovy, když se rozhodnou, že jdou spát, tak jdou spát a radiostanici vypínají a v tu dobu je loď slepá a hluchá, co se týká radiové komunikace. To znamená, že neexistuje non-stop provoz radiové stanice. A poslední riziko je, že hlavní náplní práce těch radistů bylo posílat placené soukromé telegramy pasažérů, nikoliv věnovat se různým varováním a bezpečnostnímu monitoringu. Pokud nedostanou zprávu, která je označena MSG, tak mají povinnost ji donést na můstek. Titanic obdržel spousty varování, zejména tedy v den, kdy narazil do toho ledovce. Já jsem tady vypíchnul jenom některé, hnedka se na ně podíváme. Tak, první zpráva od lodi Caronia, zhruba někdy v 9 hodin, předána okamžitě na můstek. Další zpráva před 2 hodinou byla předána kapitánovi, oni ho totiž nemohli na můstku najít. O kapitánu Smithovi bylo známo, že rád chodí na svačiny, na obědy, na večeře, prostě rád tráví čas v první třídě a baví vlastně smetánku lodi. Předali mu tu zprávu, on si ji přečetl, dal si ji do kapsy a místo, aby ji odnesl tedy na můstek, tak ji předal až o nějakých 5 hodin později. Další zpráva předána, ale pro nás jsou nejdůležitější ty poslední 2 zprávy. Ve 21.40 Titanic obdrží velkou zprávu se souřadnicema, že prostě mají hodně ledovců, aby tam dál nepluli a podobně. Tady dávám jenom zkrácenou verzi v angličtině. Zpráva nebyla předána nikomu, protože nebyla označena jako MSG. Prostě zapadla mezi ostatní, řekněme, do spam filtru, nikdo se jí nevěnoval, oni ji obdrželi, ale nic dál s ní nedělali. A nejdůležitější zpráva ve 22.30 od lodi Californian, že zastavili, že tam je ledovcový pole a zpráva vůbec nebyla předána dál. A hnedka se podíváme, proč. Já jsem si tady dovolil na dalším slajdu udělat přepis záznamu komunikace mezi Titanikem a Californianem. Udělal jsem to, aby to bylo moderní, tak ve formě chatu. Takže tady můžete vidět Californian, Titaniku, my jsme zastavili, prostě je tady ledovcový pole, posíláme vám souřadnice, dneska by tam poslali nějaký obrázek, i když by to bylo v noci, prostě nikam dál neplujte, je to fakt jako nebezpečný. A jakou si myslíte, že je odpověď Titaniku? Asi vás to překvapí. Shut up, I'm busy working.
jinými slovy prostě jdi do háje, mám tady spoustu práce, musím vyřizovat ty placený telegramy první třídy, nemám na tebe čas, dejte nám pokoj už s tím varováním, nikoho to nezajímá. Tak, radista na druhé straně ještě nějakou chvíli poslouchá, ale pak už ho to nebaví, když mu jako nikdo neodpovídá, tak to ve 23.30 vypíná a jde spát. To znamená, že Kalifornián je teďko slepej a hluchej v rámci radiového přenosu. O 10 minut později Titanic naráží na ledovec. O nějakých 20 minut později Titanic vysílá SOS a CQD na všechny strany, ale ta nejdůležitější loď, která je víceméně na dohled vodních nějakých 20 námořních mil, tak prostě je nevidí, neslyší, protože ten radista se urazil, vypnul radiovou stanici a šel spát. Prostě nemám v popisu práce tady sedět non-stop, tak radiovou stanici zase zapnu zítra ráno v 9 hodin. Tak, radiová stanice není to jediné, co na Titaniku měli. Měli tam samozřejmě vraní hnízdo, jako na každý lodi. To je ta vyvýšená plošina na tom stožáru, co můžete vidět na obrázku. To jsou pracovníci, kteří tam prostě jdou na směnu a jsou zodpovědní za to, že se koukají po okolí, jestli tam právě nevidí ledovce, nějaký velký vlny, nějaký úžiny, mělčiny, ostrovy, prostě něco, co z toho normálního můstku není vidět, protože není tak vysoko. Jenomže co se tam stalo, respektive nestalo, je, že společnost se obávala, že ty zaměstnanci jim rozkradou ty dalekohledy, tak místo toho, aby je tam nechávali v tom vraním hnízdě, tak vždycky si je museli vyzvednout u druhého důstojníka. A ten druhý důstojník je pro Titanic velice zásadní, řekl bych tedy kritický. Tak, teď se vrátíme o jeden slide. Protože kapitán se rozhodl, že místo toho současného důstojníka tam přizve svého kamaráda, takže než vypluli, tak on dostal, řekněme, v úvozovkách padáka, zabalil si své věci, zamknul kajutu a odchází z Titaniku pryč. Jenomže si sebou bere i svoje klíče, kde jsou ty dalekohledy. Takže to může být vidět i ve filmu, že oni skutečně v tom vraním hnízdě sledují polohu Titaniku, koukají se, jestli tam nejsou ledovce, ale žádný dalekohledy nemají. Koukají na to skutečně jenom očima. Je dokázaný, že kdyby ty dalekohledy měli, tak by ten ledovec spatřili minimálně o 2 minuty dřív, což je dostatečná doba na to, aby se mu vyhnuli. Tak, jaký externí vlivy nás, respektive Titanic, ovlivňují? Jednoznačně počasí. Všichni víme, nebo si pamatujeme z filmu, jaká byla noc. Zcela jasná, obloha je posetá hvězdami, měsíc nesvítí, velice klidné moře a podle záznamu po srážce z Titaniku svědci tvrdili, že hvězdy svítily tak jasně, že jsme mohli hrát fotbal. Což zní velice dobře, že prostě je tak jasno, že jako kdybyste všechno viděli. Jenomže problém je v tom, teď se můžeme podívat, tohle to je skutečná simulace noci, kdy Titanic narazil do ledovce, jak mohlo vypadat tedy oceán a hvězdy. Tak, jasná noc totiž vyvolává pocit, že se koukáte na klidný moře, ale fakticky se díváte na mlhu. A tam je to taková opačná oceánská fata morgana, když si myslíte, že nic nevidíte, ale fakticky před váma je právě ten ledovec. A tenhle ta mlha maskovala ten ledovec, který byl na blízku. Tak, ještě si něco řekneme o tom ledovci. V dubnu v průměru se v severním Atlantiku pohybuje nějakých 100, 120, 150 ledovců. Jenomže rok 1912 byl jako super extrémní a za celou dobu historie, co se měří ty ledovce a ledovcová pole, tak tehdy tam bylo 350 a 400. Je to prostě extrémní rok, kdy v Grónsku se uvolnilo strašné množství ledovců. Ten ledovec neplul prostě z Grónska rovnou dolů, ale plul asi nějaký 2 roky po Atlantiku, než se střetnul přesně v ten moment, řekněme osudný moment s Titanikem a zhruba do týdne potom roztál. Předpokládané stáří sněhu toho ledovce je nějakých 15 000 let, takže prostě 15 000 let tam čeká a potom se urve v ten správný moment a v ten správný moment narazí potom do toho Titaniku, respektive Titanic narazí do něj. Tak, incident a reakce na ně. Jak se vlastně zachovali? Všichni víte, že se mu snažili vyhnout a to byl právě ten průser. Když si popíšeme ten stav,
jsme na vraním hnízdě a najednou prostě 37 sekund před váma se zobrazí, uvidíte prostě tenhle ten středně velký ledovec. On to byl ledovec prostě strašně ohromnej, ale v rámci komparace s jinými se jedná o středně velký ledovec. A 37 sekund je strašně malá čas na to, abyste byli schopni něco udělat, protože pokud Titanic se chtěl otočit, tak dílka jeho lodi vzdálenost odpovídající délce jeho lodi je 30 sekund, takže mají prostě 7 sekund na rozhodování, jestli pojedou doleva, doprava nebo pojedou přímo. Jejich okamžitý opatření, můžeme říct okamžité nápravné opatření, bylo změnit kurz úplně vpravo, v angličtině hard to starboard, jinými slovy, jedete doleva. Snažili se mu tedy vyhnout a je to učebnicový příklad toho, jak se prostě vyhnout ledovci. Dneska víme, že kdyby do něj narazili přímo, tak by s největší pravděpodobností přežili, zatopilo by se jim nějakých pár komor, 3-4, buď by přečkali noc, někdo by je zachránil, anebo by v pohodě pluli do New Yorku. Jenomže když vidíte ledovec, vy vidíte jenom těch horních 10% a těžko říct, jak ten ledovec je velký dole pod vodou, pod čarou ponoru. Takže prostě, ale dle učebnicového návodu, prostě dole, vyberete si doleva, doprava, vybrali si prostě tuhle tu stranu. Jaký to mělo bezprostřední dopady? Jak jsem říkal, vyhnuli se sice ledovci nad čarou ponoru, ale ledovec je roztrhl pod vodou. Ten náraz byl poměrně letmý. Většina z těch cestujících ho vůbec ani nezaznamenala. Trval něco mezi 5, 15, 20 sekundama. Prostě ty stoly se trošku začnou klepat a většina cestujících buď už spala, nebo prostě byli někde v první třídě, hráli pokr, prostě to skutečně nezaznamenali. Ani ta celková plocha toho poškození, toho nárazu nebyla nějak velká, něco přes metr čtvereční, což by mohlo odpovídat zhruba polovině téhle tabuly. Kdyby ta plocha byla takhle dohromady, řeknete si, OK, je tam takováhle díra, přijde tam tesař, hodí tam pár klacků dřeva, zaděláme to a v pohodě nic se neděje, máme zaplavenou tak maximálně jednu komoru. Ale právě, což můžete vidět na obrázku, ty zelené čáry, to jsou vlastně ty body, ty, co roztrhl Titanic a zároveň jsem tam přidal i ten obrázek, kde byl ten požár v té páté komoře, což je pro nás důležitý. Tak a teď už se vlastně dostáváme do začátku toho dominového efektu. Ty nýty pod tou čarou ponoru, o kterých jsem mluvil na začátku, ten levnější typ, který byl vlastně přidělaný ručně, ten náraz nevydrží a pláty trupu se začnou uvolňovat. A když se vám uvolní ty pláty trupu, tak potom s tím už jaksi nic nenaděláte a začne se vám tam valit voda. Titanic má vodotěsné přepážky, to ví každý. Jenomže ty vodotěsné přepážky nejsou až nahoru, ale jsou fakticky vodotěsné pouze mezi sebou. To znamená, že jakmile se loď začne naklánět, tak se ta voda začne přelévat z jedné do druhé a máme ten začátek toho dominového efektu. Tak, jaký měli disaster recovery plán, jestli teda vůbec. My víme, že tam zemřelo 1500 lidí, takže ten DRP asi jako nebyl zrovna valnej. Tak se půjdeme na to podívat. Takže záchranný čluny. Víme, že tam nebyl dostatek záchranných člunů. Byl tam celkově 20 záchranných člunů a to odpovídá třetině kapacity lodi. Ale otázka je, proč tam vlastně nebyl dostatečný počet záchranných člunů. Byla to cena? Rozhodně ne, protože kdyby nakoupili záchranné čluny pro všechny cestující, aby se do nich prostě vešli, tak by to stálo nějakých 16 000 liber, což celkový rozpočet Titanicu byl přes 7 milionů tehdejších liber, takže to ani neodpovídá 1%. Takže budgetové hledisko rozhodně nebylo důvodem, proč tam nebyl dostatečný počet záchranných člunů. Nedostatek místa? Taky ne, naopak tam bylo tolik místa, že by se tam vyšlo mnohem víc záchranných člunů, než byla celková kapacita lodi. Ale tady management stál před otázkou, buď tam dáme dostatečný počet záchranných člunů pro všechny, ale musíme je dát na horní palubu na první třídu a tím první třídě zrušíme ten jako krásný zážitek, když se tam promenádujou, korzujou a hezky se koukají na oceán a vypadá to hezky. Tohle to riziko nebudeme akceptovat, protože my jsme největší a nejluxusnější a chceme, aby měli prostě super zážitek, takže žádný záchranný čluny nahoru nepůjdou, dáme tam prostě jenom to, co chceme. Měli povinnost to dát?
Bohužel ne, protože tehdejší námořní regulace jim říkala, že musí dát tu jednu třetinu, všechno navíc je vlastně na dobrovolnosti společnosti. Takže společnost si tady teďko vyhodnotila prostě v rámci risk managementu. Vyplatí se nám to, chceme investovat tady ještě nějakých 16 000 liber, nebo prostě chceme, aby ty cestující měli super zážitek. Odhlasujeme si, chceme prostě super zážitek pro cestující, nic se neděje, jedeme dál. Tak, určitě tam bylo nějaké testování bezpečnosti, respektive bezpečnostní cvičení. Tohle je trochu ironie osudu. Ráno 14. dubna, tedy, ještě nechoďte, ještě se budeme potápět. 14. dubna, což je v den přímo srážky s ledovcem, kapitán zruší plánovaný bezpečnostní cvičení záchranných akcí. Není přesně jasný, proč to kapitán zrušil. Moje domněnka je, že to bylo prostě plánovaný mezi ranní nedělní bohoslužbu a mezi oběd. A nechce prostě vyrušovat první a druhou třídu, aby prostě je teďko hnal ven a vemte si tady záchranný vesty a pojďte se tady rozdělit do nějakých skupin a vy musíte jít za tímhle důstojníkem a vy si sedněte do tohohle člunu, tak se prostě rozhodli, víc se nic neděje, je hezky, sice máme nějaký varování, ale kašleme na to, prostě zrušíme bezpečnostní cvičení. Místo toho se psali seznamy, řekněme si, napsali si v uvozovkách takovou směrnici, vyvěsili to různě do lodi, dali to důstojníkům, ať si to přečtou. A podle toho, jaký tam byl chaos potom při té evakuaci, tak můžeme říct, že zaprvé to nikdo určitě nečetl a i kdyby to přečetl, tak stejně, když prostě jde do tuhýho, tak nějaká směrnice je vám jako jaksi k ničemu. Uděláme si takový test, protože máme čas. Teďko je nás tady poměrně dost. Zeptám se, je tu někdo, kdo si přečetl tady někde požární poplachovou směrnici? Když by se něco stalo, kam máte utíkat? Nikdo? Nebo jeden, dva lidi? Děláte to třeba na hotelu, když jste někde jako v hotelu poprvé, kam máte utíkat, kde jsou nouzové východy? Nebo v letadle? Čtete si to? Jo, tak to je dobře. Tak kdyby se něco stalo, tak sledujte tady paní a utíkejte za ní. Ona ví, kde jsou záchranné čluny. Takže můžeme říct, že tam prostě byl v uvozovkách jako strašný chaos. Zároveň tím, že Titanic byl tak velký, tak společnost se rozhodla, že prostě musíme mít najednou strašně moc nových lidí, aby jsme to odbavili. Takže tam najali i méně zkušený námořníky. A najednou tyhle ty méně zkušený námořníci mají prostě evakuovat 2000 lidí. Z toho vědí, že prostě všichni se tam do těch člunů nevejdou a vůbec nevědí, jestli ty čluny byly otestovaný, jestli to vydrží nebo to nevydrží. Máme tam dávat těch 65 lidí, což je kapacita, nebo jich tam máme dávat jenom 10, protože se to urve, když to budeme spouštět. Proto teda mnoho těch člunů bylo spuštěno bez plné kapacity a zároveň furt funguje ten PR nepotopitelný brainwashing, že prostě, teď si představte, že prostě je půlnoc, někdo vás budí a řekne, vemte si tady svetr, vemte si tady záchrannou vestu a běžte na loď a plujte 2 míle daleko, protože my se budeme potápět. Ale ta loď stojí, vypadá to, že se nic neděje, tak všichni je víceméně poslali do háje, protože se lidi obávají, naopak se bojí toho, že se utopí v tom záchranném člunu, než že se utopí v tom Titaniku, protože to zatím vypadá, že se stále nic neděje. Tak, světlice. Když už jde do tuhýho a už prostě probíhá evakuace v plném proudu, vypouštějí světlice. Kalifornián je vidí, jenomže Titanic je vypouští tak zvláštně, že si myslí, že to je prostě milionářská show, anebo že zastavili prostě přes noc. Takže oni na to nijak nerespektují, koukají se na to, říkají, jo, super světlice, hně, velký ohňostroj, ráno se probudí a ta loď tam samozřejmě není. Co se tam nestalo dál? Když se ty lidi dozvěděli, že prostě narazili do ledovce, tak první, co je lidská reakce, je, že se podívám z okna, jestli ten ledovec náhodou ještě neuvidím. Takže spousta lidí otevřelo okýnka. Jakmile se ta loď začala potápět a dostala se prostě až na tuhle tu palubu, tak ta voda se tam valí ještě rychlejc a Titanic jde mnohem rychlejc ke dnu, než kdyby ty okýnka nebyly zavřený. A jaký vlastně nám z toho plyne ponaučení? Čas máme super, takže si můžeme něco říct o ponaučení.
Takže přehnaná sebedůvěra jednoznačně stála za tím, proč vlastně vytvořili image té nepotopitelnosti. Ono se jim to hodilo, bylo to skvělý PR, nahrnuli se tam lidi, ale zároveň v kybernetické bezpečnosti, prostě pokud si společnost myslí, že my máme spoustu technických řešení, máme tady SOC, SIEM, IDMko, ADčko, máme tohleto, támhleto, ale potom máme tady jednoho uživatele, který se vrací z dovolený, čeká nějakou zásilku od České pošty, a ten ledovcovej, ransomwareovej e-mail prostě si pluje po tom moři a čeká, než tyhle dva se střetnou a prostě uživatel začne klikat. Jak tady mám napsaný, prostě disaster is just one click away. Risk management. Prostě společnost si vyhodnotila, nám se v uvozovkách moc toho nemůže stát. Je větší pravděpodobnost, že doplujeme později, než že bychom se potopili. Ovšem, ponaučení pro nás je, že organizace má adekvátně vyhodnotit rizika různých hrozeb, různých vektorů, různých dopadů. Další ponaučení, neschopnost poučit se nebo řešit bezpečnostní incidenty a události. V těch událostí a incidentů se tam, než narazili do toho ledovce, stalo poměrně dost a ponaučení je pro nás takový, že pokud se organizace nepoučí vlastně ze svých incidentů, tak to povede opakovaně k narušení bezpečnosti. Tak, nerespektování varování. Jak bylo řečeno, varování dostali spoustu a i když byly předány na ten můstek, tak vedení lodi, můžeme říct velení, vlastně neudělalo vůbec nic. Furt pokračovalo v tom daném kurzu, nespomalili, nezastavili na noc, neudělali fakticky nic. A organizace by měla vždy brát vážně jakékoliv varování a provádět protiopatření. Když vám pošle něco NUKIP, tak si to přečtěte a aspoň si řekněte, OK, nás se to netýká, anebo musíme něco udělat. Už mám jenom dvě ponaučení. Krizový řízení. Nedávejte to někomu, kdo prostě s tím nemá zkušenost a vždycky je lepší si udělat bezpečnostní cvičení někde na papíře, zapotit se nad tím, než potom v případě sedět nad zašifrovaným serverem a nevědět vůbec, co máme dělat. BCMko, není tam prostě, nejsou tam zálohy, není tam redundance, nemají dostatečný počet záchranných člunů, dvojitý trupy a tak dál a tak dál. Zase BCMko, vytváření plánů continuity, prostě je strašně důležitý pro společnost, aby mohla právě fungovat v těch neočekávaných událostech a mít zálohy a redundanci pro zajištění své obnovy. Zajištění souladu, poslední ponaučení. Titanic byl v souladu s tehdejšíma námořníma předpisama, jenomže už dávno věděli, že prostě jsou zastaralí a prostě neodpovídají těm novým moderním lodím, je to prostě nějakých 10-15 let, takže ponaučení pro nás, soulad je sice nezbytný, ale nemusí být vždy dostatečný. Takže tohle to jsou faktory, které jsem vypíchl, které vedly k tomu k potopení Titaniku. Zprvu společnost White Star Line vždycky prezentovala zkázu Titaniku jako zásah vyšší moci. Jinými slovy, my jsme si pluli, všechno bylo OK, narazili jsme do ledovce, 1500 lidí umřelo, sorry, jako naše vina to nebyla. Ale jednalo se však o souběh mnoha bezpečnostních událostí, které vedly k jeho potopení, protože i malá událost může mít dominový efekt vedoucí ke katastrofě, neboť dějiny pravidel bezpečnosti jsou psány krví, nikoliv ingoustem. Děkuji za pozornost. Děkuji.